Opět na zádech se postaral i o další vzrušo před italskou bránou, když svou povedenou střelou nastřelil břevno za zády už překonaného Buffona. Desilio a tam to zavánilo dalším penaltovým zákrokem. Balotelli pálí a v 45. minutě zvyšuje svým druhým gólem v zápase italský náskok. Můžeme tedy konstatovat, že Balotelliho trefy orámovali první poločas. Teď se stala ovšem Balotellimu velká nepříjemnost, když při té oslavě gólu jeden z jeho spoluhráčů rozcuchal jeho kohouta, ale zas takový problém to pro něj není. Tady to udělal Desilio precizně a perfektně. Už ta klička byla naprosto v pořádku a ta zpětná přihrávka neměla chybu. Balotelli pak placírkou zamířil ke vzdálenější tyči do toho otevřeného prostoru. A v samotném závěru prvního dějství tak Itálii pořádně uklidnil důležitým druhým gólem. Nastavuje se jedna jediná minutka nad rámec řádné hrací doby prvního poločasu a Malta mohla na Balotelliho druhou trefu odpovědět svým prvním gólem v utkání. Rifová hlavička, ale těsně minula Buffonovu pravou tyč. Góly Maria Balotelliho z 8. a 45. minuty znamenají italský dvougólový náskok v závěru prvního poločasu. Ten dvougólový náskok už je komfortní. Pokud se Maltě v dohledné době nepodaří vstřelit gól na začátku toho druhého poločasu, tak to s jejími nadějemi na případný bodový zisk vůbec premiérový aktuálním vydání kvalifikace o postup na světový šampionát. Zatím tedy největší hvězdou zápasu Mario Balotelli, který dal 2 góly, jeden To learn more about adding and customizing zoom and pan animations to your video, check out the other Getting Started tutorials on our website. We've talked about some of the tabs already, but be sure to explore the others for adding and editing special effects. If they don't all show up as tabs, click on the More tab to explore others, like the speech-to-text capabilities and captions, and the improved quizzing. Also, transitions can now be dragged directly to the timeline and added on top of clips. So we've shown a few ways you can navigate and edit your video, but how do you get content into your video? To make a new screen recording, click the Record the Screen button. If you already have an audio or video recording you'd like to use, click the Import Media button. When you're done with your video project, you'll need to click the Produce and Share button to create a shareable video. Expand this menu to see a variety of presets. We have a new video player that plays back your MP4 video and includes other interactive features like table of contents, closed captions, quizzes, and even hotspots. These features are available when hosting your video on TechSmithScreencast.com
or the video and player on your own web server. This player provides playback on multiple devices with just one video, whether it's a phone, tablet, laptop, or desktop computer. Well, it's time for you to try Camtasia Studio for yourself using the content on the timeline, or better yet, create your own. We have lots of free tutorials on our website, and I recommend you begin with the Getting Started series. Also, the help file inside Camtasia Studio tells you how to use each of the Camtasia Studio features and applications. One last thing, if you ever want to open this Getting Started project again to view or practice with, use this link here. Thanks for watching, and we hope you enjoy Camtasia Studio.